Ahoj, ahoj, já jsem Iáček 352 a vítám vás u prvního dílu ze série Parkour Map z Minecraftu. A to, co budeme v téhle sérii, asi nemusím popisovat. Je to asi teda jasný, jak jsem řekl. Budeme tady překonávat různé mapy z jakoby, co se týče parkour. Proč jsem se rozhodl dělat na tuhleto sérii? Protože v neděli má být normálně Need for Speedy, ale jak si teďko mám problémy s tím počítačem, tak Need for Speedy natáčet nemůžu, protože to přece jen trošku náročnější hra. No a tak jsem se rozhodl, že natočím takhle z Minecraftu ty parkour. Různě na ulož to prostě jsem sehnal nějakou parkour mapu, nevím bez od koho je a tak. No a já jsem si zase to vrhnem. Takže vlastně jenom tak řeknu parkour, co to je, prostě tam skáčeme ze bloku na bloky, prostě to, co dokážeme, co umíme a tak zjistíme. Takže jdeme na to, pravidla. Takže pravidla by Redevil 12, takže vytvořil to Redevil 12. Neničit bloky, negivujte si itemy, nedávejte si kreativ, dobrý, mám survival, hrajte na easy, už je tam lehká, nepraskakujte část, jo, nepřeskakujte část mapy, uhlí je tvoje skore a užijte si hru. No a tady je teda o mapě, no vytvořil to on, název mapy je Easy Challenge, autor Radevil 12, takže tím můžeš tak pozdravit, kdyby se díval. No každopádně mapu budete mít v popisku videa ke stažení a my jdeme na to, takže jdeme na to. Tak, takže stlač páčku, až pro tě vyhodí dia, teda uhlí. Dobře. Teď tam ještě se něco otevřelo. A! Co to je tohle? To tak má být nebo? Já tam... Tam něco bylo. No. Asi už se tam nedostanu. No, blok asi mít nemám, tak já se půjdu na naj. Takže my musíme tady nějaký hádanky. Takže tvůrce mapy Radevil 12 Dalibor, dobrý no. Tvůrce Minecraftu co? Jeb not. Cože? To jsem v životě neslyšel. Dobře, tak já dám jeb třeba. Ako se vyrábí TNT? Aha, tak proto. To mělo být jako připomenutí, co to vůbec TNTčko je. Tak dík, no. Ježíš. Čtyři písky, no. Tak, kde se nachází diamanty? 16 až 5, nebo 16 až 5. Nic, tak v obráceně. Haló. Tak tady to, no, tak asi se to prvě přeložilo. A výborně. Tak, pošli si svoje věci do bezpečí a... O, uhlí. Tak, dobře, pošleme si to tam, takže... Já na sobě teda nic nemám. Tam nebyla žádná čestka, jako na věci. No, to je jedno. Tady mi šťouchne. Jasně. Tak, první parkour, no tak já jsem zjadal několikrát si rozbiju hubu, no. Ale ještě se uvědomuji, že jsem se nezapnul stopky. Nevím, jak to bude dlouhý, když tak pokud to překročí prostě půl hodinu, tak to střihnu a bude to na dva díly ta mapa. Zatím to nebudu, nevím co třeba, jestli v neděli bude další video z parkouru, to ještě nevím. Prostě uvidím, možná bude ve středu místo Fifi, že kon skončila. Protože původně jsem chtěl natáčet na něco jiného, ale... Jak se to... Teď nemůže, už se pálím, už se škvařím. Hej, a oni tu nejsou... Aha, teď jsem se ještě objevil na střeše. No, to je super. Ale víte, co je blbý? On tam nejsou... Do prdele! Ne. Do prčic. Ale má to jednu chybičku. No, naštěstí jsme sebe nic neměli. Ono to má víc jednu nebo dvě chybičky. Já... Tohle zničím. A, že tu nejsou postele, takže já si sem budu muset dávat, protože... Já si sem dám teďkom postel. To mě omluvte, ale tak jako, aby jsme měli checkpoint, takže postel. Tak,
Vyspíme se, bude i večer zrovna. No a jdeme na to. Takže ještě jsme si poslali uhlí do bezpečí, tohle já tu vyházím. Dopomněl, tady kde byl nějaký kostě a stejně jsem to sebral ty kostky. Dá, už zase škvařím, to bude na dlouho. To je super. Tak. Já teda mám u toho Minecraftu mám 20 FPS, ale tak to se i dá hrát. Teda nevím, jestli parkour, to zjistím, že jo. Jestli se přitom dá hrát parkour. Tak. No prčic, po druhý, co jsem tady to neskočil, jděte někam. Tak. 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 Ouči, tady je Česka, si ho jsem předtím ani nevšiml. Kvůli uhlí rabuju, ale já vím, že si ho spálím. Protože opět je tu náš oblíbený skok, tak počkat, já půjdu co nejvíc dozadu. No prčit, ale já vždycky pustím potom Včko na konci, to je úplně, to nepochopíte. A teď mi to nesprintovalo, hej! Jo, vlastně, jako já už, není to moje první parkour mapa, já už jsem si jich pár udělal, ale to jsem to jako nenatáčel samozřejmě. Už jsem jich pár splnil, už, já už jich mám za sebou možná pět, nevím, říkám 10 asi ještě ne, ale taky pět už jich za sebou mám. Byl tam daleko těžší parkour. Ježíši Maria, já spadnu z bloku. No ale prostě, já abych se u toho natáčení nepředvedl, že jo. Potřebuji ještě dneska stihnout, chápete? Já nemůžu natáčet hodinu třeba. Tak. Do prčic, ty vole. Skočit se to dá, to vím. Ale řekněte mi pro boha jak. Už jsem to, do prč. Nej, to už má dost. A budeme tady skákat, když budeme hořet, teď tady budeme půl hodiny se upalovat, nakonec nás to stejně zabije. No, takže já radši skočím do té lávy, já si myslím, že to bude asi rychlejší. Tak. Já si myslím, že jsme si sice udělali jsme dobře, že jsme si ty věci nahoru poslali po těch kolejích, teda dokonce nahoru někam, snad to najdeme nahoře. Čisté, další. Ale ještě to má jeden problém. To takovej, že jestli se nahoru vůbec dostaneme. Jo! Lidi, dali jsme to. Co jsem chtěl říct, tak taky tuhle mapu hraju poprvé teda, vidím ji poprvé, jenom jsem ji teda zkoušel zapnout, jestli to je normálně, jako jestli ta mapa fakt funguje a tak. Ale ten start jsem viděl už po druhý, ale jinak tohle už tu poprvé, takže uhlí, myslím si, že ho brzo ztratíme. Já si myslím, že to, no jasný, no jasně, co to to řeknu. A už jsme se dostali daleko, já kdybych pro to uhlí neskákal, tak už tam, kde jsme. Do prčic! Ale teda abych řekl, no jasně, ale abych řekl, tak poprvé, to je snad první mapa, kde je uhlí jako moje skóre, většinou to bývají diamanty, smaragdy, nevím, jablka, ale aby to bylo uhlí, s tím jsem se ještě nesetkal. Ježiš, upal se, je to rychlejší. Ježiš, tady ty slime boly. Já se asi ale stlumím, protože... Tak, ne, přátelští ne. Vypadá to je nepřátelští mobové. Bych mohl ještě co. Sice už skoro neuslyším, ale já si myslím, že u parkour to není potřeba. Že se ty slime boly, ty jsou úplně nejhorší, tak jak jsou ty roviny, jak se ty parkour mapy dělají na těch velkých rovinách, tak tam se strašně spawnou ty slime bolové. A do prčic, já spadnu prostě na bloku. Chápete to? Spadnu na bloku. Tak znova. Kontroluji, jestli mám zapojit mikrofon. To by bylo trošku špatný. Tak já zase se skočím. A už by to chtělo někam doskákat, ne? Takže já už se budu snažit. No, jako kdybych se nesnažil celou dobu. Jasně, ale já jsem strašně rychle. Já budu prostě pomalu, klid, pomalu, jo, no, nebo se naopak ještě strapním víc. Tak, klid, na blok, tak, další, tak. Klid. Klid, tak. Teď tady na ten blok, já se kouknu na stopky, jak už tam, to už jsme strávili přes 6 minut. Super. Tak. Do prd! Pardon.
Asi to budu muset střihnout. Já tu nechci strávit půl dne. Já doufám, tady ta mapa nebude dál, jako jestli tohle. Doufám, že už tohle jako. Jako doufám, že tam nebude těžší parkour ještě. No to dost stačilo. A už to větší nepotřebuju. Co to je do prd? Bože. Do prd. Jo, upálíme se ještě. Ještě tak. A už by to mohlo jít normálně, ne? Tak. Ne, prostě já zase málo skočím. Já skočím, ale nedržím Včko. Chápete to? Tak, teď jsem trošku přestal mluvit. Ale aspoň jsem se někam dostal. Ne, ježiši Maria. Dobře, já to střihnu vždycky tam u tomto bloku. Takže, dobrý, jsem tady. No tyve, teď jsem to na chvilku hrál jako se 100 FPS-kama a hnedka jsem to dal na první pokus. Je to poznat, když má někdo víc než 20 FPS. A já si myslím, že to možná se to seká těma FPS-kama. Takže já jsem tady, tentokrát jsem už spadnul teda do lávy dvakrát, tentokrát už to nešlo na poprvý. Tak, pojď. Do prčic! Skákej ty! Ach jo. Do pr... Tak já to se střihnu. Ano, oživit. Jsem tady a teď už to snad musím dát. Já se umím předvést u prvního parkouru, co? Ne, a tentokrát neskočím vůbec! Hejte, víte co, jak já to udělám, já to skočím bez FP. Dobrý, jsem tady konečně, já jsem chtěl říct, že už vypnu nahrávání a zkusím to bez FPS. Nakonec se to povedlo. A teď nevím, proč se mi nedobíjí život, proč mám tak malo životu. Já jsem tam spadl hnedka ze kraje, jak jsem vystoupil, počkej, já jsem až dohořím. Já, tak se ještě koukám, nestihli dobít. No tak teďka doufám, že je to dopokračujem už. Nespadni, hlavně nespadni. Já bych měl mačka shift. Ono by to pomohlo. Ale... Tak, tady jsme minule skončili, teda šli jsme ještě tam, ale... Nepadej, hlavně už nepadej. Prosím. Tak. Tak. Už jenom kousek. No, ještě je to docela dost. Jaký checkpointy to nezná? Kudy? Jo, tady. A jako takhle to jo, to by šlo. Tak. Tohle bylo těsný. Jsem trošku míň vyskočil, kudy? Ježíš. Já už to by nespadl na tom posledním, ty. Ale zatím myslím, že jakože to je dobrý parkour, jo? Tak. Jo! Jo, hele, jenom to jsem... Dojelo. Že toho ulího máme. Tvoje odměna. Uhlí. Tak. Jo. Takže skoč. No, plně se mi do toho nechce. No, tak jo, no. Vyzbroj se. Čeká tě souboj. Ta souboj. Oh, čistka. To je náčistka. Ježiši, ty slambojelové, to jsou úplně debilové. Takže prej, checkpoint. No, checkpoint, výborně. Dobrý. Jasně, pošlem tam E. Tak, a... No, zlatý samozřejmě, meče, chleby, já jsem mu všechny, tak... Nebo chleby si úplně všechny brát nebudu. O, tamhle další, nebude tam třeba něco lepšího? Ne. Tak jdeme na to, je to naš, můžeš zničit kusok redstone na gold bloku. Jo, můžeš to zesunout na gold bloku. Jo, je to na to, aby si přestal spawnovat, jasný, no to snad pochopím teda. Nebo jako nějak to chápu, že prostě můžu zničit redstone na nějakým zlatým bloku, aby se přestalo něco spawnovat, tak. Jo. Na gold bloku na město redstone daj redstone torč, který je truhle.
Dobré. Beru to tak. Chleba chci tak. Lebo sa budu vždy spawnovat po vrstvách. Dobla. A co se tady spawnuje? Aaaaaa, zombici! Au, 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 au! Dělejte, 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 au! Aaaaa, ne, ne, no jasně, kapu, hnedka, jasně, do, teď jo. Já jen kam mám položit ten ten. Dobře, tak jsem tentokrát kužený. To boje! Pomsta! Jo, jenže, jo, dobrý, já se budu muset sebrat věci. Hej, oni mají moje meče! Spíňací. Hej, tady je něco. Dělej. Jo, jasně, tak, teď jsme je nějak zabili, já teď nemám meč. Jo, ty vole, dobrý, no. Jako je to pěkně udělaný, no. Krásný. Tak já jsem mu meč. A tady zlatý brnění a teď je tam musíme vytrolit všechny. A je, zlatý brnění, ne další meč, ty vole. Tak, zlatý brnění. A teď je musíme vytrolit. Ale už by se neměli spavnovat. Typně, Sparta! To je Sparta! Chcípni, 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 chcípni. Hej, co ty, ty jsi vohák si z domního toho, jo, co si o sobě myslíš ty? Je, zase mě zabili, koukám, kostlivci jedni zase mě, ty já nesnáším. No, už tam máme otevřené dveře, jo, takže my už bychom mohli pokračovat a myslím si, že už je to v pohodě, když se do nás jako ty kostlivci nebudou nějak moc trefovat. Ještě si je tady trošku vytrolíme. No, tady si sebereme věci taky, ale oni se moc nejprovolili na zájem. Taky dobrý. Tak. No, jsme taky mohli vyndat vajíčka, co? No, to nevadí. Takže vezmeme si zlatý brnění. Ježiš, takovýho brnění u sebe. Tak, meč a jdeme na to. Takže, tvá odměna. Výborně. Jaký to mohl dát dohromady? Tak, jaký máme čas? Tak, to je dobrý. Získej 4 páčky, bez nich dál neprejdeš. Rada, keď získáš packu, radši ji hned daj na dveře. Jo, to jsou ty dveře. Jo, chápu, on to bude takto udělat. No dobrá, no. Hej, já bych to uhlí si dal takhle sem. A já bych si jako nechal zlatý brnění. Než nás někdo zabije hnedka, ať máme i do rezervy. No a já bych si sem mohl dát i takhle ty. Iž diamantový si vemu. Svemu si půlku chleba. A si naplním ty čestky. Ona tady je asi ještě jedna, co? Jo, tak to je dobrý, tak to toho je dost, ale bojím se, že tu budou pěkný bitvy. Ježiš, a ty slime bolo mě štvou, ty ve už. A ty jsou fakt úplně na nervy. Mě lezou. Tak, jdeme do ty červený. Hledej pácku v truhlo. Pozor, je tu schovaných 5. Je tu schovaných 5 uhlí. Dobré. Něč, 2. Nic. Paka. Nic. Ježíš, kde je to uhlí? Tak, uhlí. Doufám, že jsem ho nepřehlíd, to možná to projíždím tak rychle, že... Jo, byť takých mám všech 5. Tady to snad nebude, už se mi to prohlédávat nechce. No, takže si to tady schováme. Jdeme do boje! Říkám, schováme! Ne, to vyhodíme, tyhle. Aha, ne, to víc než tak. Tak. Zelená. Zelená je tráva. Fotbal to je hra. A pár kurek. Tak to jo. To mám rád. Co? A to se skáče úplně na prd. Ach jo. Já jsem se těšil, to je lehký. Ale už jsem to dal, ale zase jsem to přešel. Tak. Tak, máme tady dobrý, tady už je to v pohár. No prd! Chápete to, tohleto? To prostě nepochopíte. Do prčic. Já prostě radost z toho, že to překročím, že to udám. Spadnu, že jo, dozadu. V pohodě. Tak, teď on tam, dobře. Velký rozběh. Tak nic. Nem se.
Papu. Papu. Jo, dobře já. Trošku jsem to přeskočil, ne? Jako já vím, že se by měl použít třeba ten shift, že jo, že se tam zastavím, jenže já ten shift neumím používat, já ho vždycky dám moc brzo. No jo, no teprve jako nějaký ten parkour už jsem proskákal, ale nejsem v tom tak zkušenej. Aha, to jste asi poznali, že? To jsem asi ani nemusel říkat. Skok! Další! Další jsem nedal. Dobře já. Dobře já. Dobře já. Dobře já. Já to viděl, že to dám. Tak. Počkej, to se dá. Jeden, dva, tři. To se dá? Tak ještě bude jeden blok, víš? Asi jo. To doufám. Takže shift. Tak, tak. Měl bych měl co nejvíc si to. No, snad budu padat i na tom. Tak počkej, dobře já. Dobře já. Dobře já. Nic si to pomáhlo. Tentokrát už ne. To je Sparta! No prd! Pardon. Ty slimebalové mě už štvou, tam to není slyšet moc. Pokud to bylo slyšet na začátku hodně, tak se mluvám. Já chci skákat. Tak. Tak. Ne, toto prostě nedám, nebo co? Jo, já radši nebudu držet chleba. No, teď to bylo nějaký hodně malý. Ale teď jsem byl bez mačku. Mezerník. Tak, to už mu docela, to už mám naspomně, pora. Ty kráso. Ty kjaso. Hej. Dělejte, já potřebuju, moc jako nestíhám jako trochu. Vypadá to, že to bude asi na dva díly, no. Ne, asi, ale asi určitě, já z toho asi po ten druhý příští už asi nejspíš bude buď kratší. Jo, nebo naopak ještě další, že nevím, jak je tady ta mapa, já si myslím, že moc ty mapy dlouho zase nebývají, já si myslím, že už potom tohle teď, já už si myslím, že teď doděláme takhle ty čtyři místnosti a myslím si, že pak je cíl asi, no, těma dveřma. Si myslím, jako, ne, samozřejmě nevím, jak to je, ale já bych se musel nejdřív někam doskákat. Takže takhle se na cíl nikdy nepodívám. Ne, prostě, pohoda. To mě ještě čeká tohle, to chápete to? No. Jo! Dobře já! Já buď skočím hodně a přeskočím to, ještě se prostě odrazím, anebo zase naopak. Ne. No tak už! Skoč aspoň tohle, jo, ještě to takhle přeskoč, výborně. Tak, dobře, dobrý, dobrý. Nic neříkám. Jo! Máme, už bolí prsty. Dobrý. Tak. Ještě trošku. Ne! Ne! Děláte si ze mě srandu! To ne! To ne, kolik je čas. To, moment, dobrý, jsem zpátky, tady čekal pes, blázen.
A teď ještě vrčí. To bíjáš do prčíc. Chápete to, já už tam jsem, jakože se skočím. Jakože se ještě zacuvám, bych mohl být sprintovat. Já spadnu. Chápete to? Do prčíc, a tady to taky už nevyskočím, nebo co? No jasně. Pohoda. Samozřejmě, co chci ještě říct, taky... Takhle já vždycky na ulož to prostě najdu nějakou parkour mapu, nebo na YouTubeku od nějakého parkour a... Pak on tam většinou mají taky odkaz ke stažení, taky nenajdu a... Ale samozřejmě říkám, pokud jste vy sami vyrobili parkour mapu, nebo máte nějakou dobrou, kterou jste tehdy našli na YouTubeku, líbí se vám a chcete, abych si ji zahrál já, na Ask, buď na Ask, nebo do diskuze na YouTubeku, a nebo nevím ještě, no na e-mail si ne, tam se moc nechoukám, ale prostě na Ask máte to, máte ho, nemáte ho v popisku videa, máte ho v informacích na YouTubeku, a takže tam normálně mě, tam vložte odkaz ke stažení, jestli na ulož to, na stahuj.cz, já nevím kam se to ještě všude dává, prostě někam, kde ho můžu stáhnout. A samozřejmě si zahraju, radši si zahraju nějakou doporučenou, neboť některou, kterou jste vytvořili vy, než samozřejmě jaké staženou. Samozřejmě nemusí to být jenom parkour na mapě, může to být třeba nějaká mapa, kde se plní úkoly. Hurá. Jo, takže klidně i nějakou prostě, kde se plní úkoly různě, já nevím, dojdi tam, najdi tohle třeba. Vím, že jsem taky našel na YouTubeku, takhle někdo hrál, kde jakoby, sakra. Bylo objevování, vlastně muselo tam bylo nějaký jakoby zombí město a muselo se ho zachránit a tak. Ale to bylo jako dobrý taky, to se mi líbilo. Takže klidně parkour nebo různý úkolový mapy, prostě mapy, na kterých se dá něco dělat. To každopádně. Tak. Dopr. Háje. No. Dáme tomu poslední pokus a já se s váma pro tento díl rozloučím. Ano. A došel jsem k závěru. A poslední pokus, jasně. Že chci natáčet parkour mapy, ale asi neumím parkour při 20 FPSkách. Ale ne, dobře, nebudu to svádět na FPSka. Prostě je to... No prostě se mi buď dneska nedaří, a nebo prostě když natáčím, tak neumím parkour. Normálně bych to i si myslím, že už i vyskákal dobře, ale to těžko říct, že jo. Tuhle mapu jsem si neskoušel bez natáčení. Tak. Tak. Já když už doskáču tam, tak nevím, jak mám skočit tamto. No. Tak, poslední pokus. Teda, až se někam dostanu teda aspoň. Tak. Ne, ten kousek. No, takže já se s vámi rozloučím, já to jdu hnedka pokračovat další díl, ale prostě já se s vámi rozloučím. Pokud se vám první video z parkour série líbilo, ohodnojte lajkem, budu hodně rád. Pokud ho chcete nějak okomentovat, teda doufám dobře, tak okomentujte. A pokud mě chcete mít odběr a ještě ho nemáte, tak ho dejte. Já se s vámi loučím, uvidíme se u dalšího dílu. Vlastně teď teda až z Minecraftu normálního a potom ve středu bude dan další video. Takže já se vám loučím a uvidím se u dalšího videa, takže čau.